Dobrý den, já vás vítám u dalšího leteckého videa, tentokrát na téma porovnávání letadel a budeme porovnávat spotřebu, dolet a výdrž. Je důležité si uvědomit, že budeme porovnávat dva takřka neporovnatelné stroje, a to vrtulník a letoun. Víme, že princip letu vrtulníku je sice založen na výpočtu tahu, což znamená výpočtu stlaku, a zase naopak let vrtulníku, let letounu je založen jenom na výpočtu stlaku. Ale ty spotřeby a ty věci, které budeme porovnávat, jsou základu neporovnatelné. A už teď můžeme říct, že 100% vrtulník bude mít vyšší spotřeby právě kvůli principu letu. Je důležité mít na paměti, že všechny hodnoty, které já vám tady budu ukazovat, jsou pouze orientační a to celé porovnávání je pouze pro orientační, jenom pouze pro nějaké uvědomění si toho, že opravdu ty parametry jsou úplně jiné u vrtulníku a u letounu. Do porovnání jsem nazrhnul poměrně mnoho věcí, tak aby to porovnávání bylo co možná nejjednodušší. Tím jsem se samozřejmě dopustil poměrně velkého zjednodušení, ale zase pro ten náhled si myslím, že to nevadí. Co se například vynechá, jsou stlakové rozměry stlakových ploch, obecně rozměry toho letounu, vrtulníku, obecně typy motorů, konkrétní typy motorů a tak dále. Pojďme se podívat na jednotlivé parametry, které jsem tedy porovnal. První parametr je kapacita. Nemyslíme zde kapacitu nádrží ani kapacitu obsahu, ale myslíme kapacitu, co se týče osob. Tedy množství lidí, které můžeme v tom letadle mít. Obecně těm lidem, respektive tím osobám na té palubě říkáme osádka, a to je pilot plus nějaký počet cestujících. Dále jsem uváděl spotřebu paliva. Spotřeba paliva je, kolik ten motor vlastně potřebuje toho paliva na nějakou jednotku, typicky na jednotku času, nebo kolik paliva potřebujeme pro ten let. Potom výdrž ve vzduchu. To je v podstatě, jak dlouho s tím určitým množstvím paliva, které ten vrtulník má na palubě, dokáže letět. A nejedná se jenom o vrtulník, samozřejmě i o letoun. Co se týče doletu, tak zase dolet nám vyjadřuje to, nebo kolik uletíme z bodu A do bodu B, jak daleko je ten bod B. Pozor, dolet se nepočítá jako vratný, což znamená opravdu je to jenom z bodu A do nějakého bodu B, což znamená, že pokud bychom měli jít to velkokapacitní letadlo, tak bod A by byla třeba Praha, bod B by byl New York, tak ten dolet bude Praha, New York a budeme to počítat v nějakých kilometrech. Co se týče ovlivnění parametrů, tak samozřejmě ty parametry jsou závislé na mnoha věcech. Ať už je to typ letadla, samozřejmě ty parametry se budou lišit letadlo od letadla. V variantě konkrétního letadla, protože když se podíváme na 737, tak my sice máme typ letadla 737, ale těch podtypů je strašně moc a bude to záležet na každém tom konkrétním typu. Dále to bude záležet na tlaku a odporu toho tělesa, na celkovém množství prvků, které vystupují z toho aerodynamického tělesa. Říkali jsme si u konstrukcí vrtulníků, že můžeme mít nějaké zbraňové závěsy, tak jestli ten vrtulník má nebo nemá zbraňové závěsy, protože to nám bude ovlivňovat odpor a tím pádem snižovat dolet, zvyšovat spotřebu a tak dále. Na celkové tvaru a ploše tlakového média, nebo respektive toho, co nám vytváří ten Stlak u letadla víme, že je to křídlo, u vrtulníku víme, že je to nosný rotor, tak jaký tvar budou mít u vrtulníku ty listy toho rotoru, zase u letadla, jaký tvar bude mít to křídlo a tak dále. Celkové vzletové hmotnosti, protože samozřejmě čím těžší to těleso bude, tím větší bude spotřeba na začátku a tak dále. Dále na ekonomičnosti letu, neboli lidově řečeno, jak ten pilot bude mít těžkou ruku na přípustech plynu.
typem motoru. My samozřejmě víme, že budeme porovnávat turbohřídilové motory, nebo se o to aspoň budeme snažit, ne úplně vždycky, ale snažil jsem se vybírat ty letadla tak, aby měly turbohřídilové motory. Ale zase nemůžeme říct, že to je 100%, protože je velmi těžké najít vrtulník a letadlo s úplně stejným motorem. Ty varianty se samozřejmě můžou lišit, ať když se budeme bavit o nějakém obecném motoru, tak například to bude ten Whitney PV6, tak ten můžeme najít ve vrtulníku, můžeme najít i v letounu, ale ne v úplně totožných variantách. Taky stáří motoru. Samozřejmě, čím starší ten motor bude, tím větší bude mít spotřebu a s tím souvisí samozřejmě i stav toho motoru. Pokud ten stav je nějakým způsobem úplně dobrý, což znamená, že má lehce před nějakou generální opravu, tak samozřejmě zase budeme mít vyšší spotřebu a tak dále, a tak dále, a tak dále. Se podívat na první porovnání. Já jsem se snažil tedy porovnávat podle kapacity, tudíž jsem vybíral vrtulník i letoun tak, že jsem vzal letadla, které měly stejnou kapacitu a k tomu jsem dohledával ty určité informace. Takže když se podíváme tady například na Bell 206 a Cessna 152, tak první, co víme, že nemají stejný motor, tudíž to porovnání není zcela objektivní, ale to nevadí. Bell 206 má dohromady 5 členů posádky, nebo obecně má až kapacitu 5 lidí. Cessna 152 má 4. Spotřeba je 120 litrů na hodinu u vrtulníku, 45 litrů na hodinu letu u Cessny. Výdrž ve vzduchu je 3,5 hodiny, výdrž ve vzduchu je 5 hodin. Dolet je 700 km, dolet je 1200 km, takže u vrtulníku je to necelá polovina. Když my jsme se podívali na další z těch vrtulníků a snažili se je porovnat, tak vždycky zjistíme, že spotřeba bude větší, výdrž bude nižší, maximálně stejná a dole bude vždycky nižší. Takže tyto letouny s těmito vrtulníky jsem se snažil označit jako lehké, protože mají maximálně 5 členů osádky jako takové. Co se týče středních strojů, tak střední stroje jsem počítal všechny stroje, které mají od 5 až do 10 členů osádky jako takové, neboli 2 piloty a až 8 cestujících. Když bychom se na ně podívali, tak nám sem zapadá MD900, EC135, kterou tady máme, MIL-24 a BK-118. Naproti tomu nejlepší letoun, který jsem dokázal najít, tak byl Beechcraft Benelli. Momentálně tady vidíte v nějaké vývojové variantě, prototypové, možná předsériové, to úplně teďko nevím. Každopádně, když bychom se měli podívat na tyhle dva, tak víme, že je to EC135, takže tam má vlastně 8 členů osádky, tudíž 2 piloty a 6 lidí, nebo 1 pilota a 7 lidí, zatímco Beechcraft má 2, 8 a 1 a 9. Spotřeba je nějaký 240 litrů na hodinu. Spotřeba u Beechcraft Benelli se mi nepodařilo dohledat, nebo nepodařilo se mi dohledat aspoň spotřebu, kterou by se mohl považovat za srovnatelnou. Našel jsem nějaké spotřeby v režimu take-off go around, což znamená při maximálním tahu, ale to je úplně nezrovna porovnatelná spotřeba. Výdrž ve vzduchu u vrtulníku 25 hodin, výdrž u Beechcraft je 46 hodin a dolet je u vrtulníku 635 km, zatímco u Beechcraft 300 km. Takže se tady bavíme už o tom, že vrtulník má méně jak třetinový, někdy méně jak pětinový dolet oproti letounu jako takovému. Pokud bychom se podívali na těžké stroje, zase počítáno od nějakých 10 až do nějakých, řekněme, 60-80 osob, tak bychom zjistili, že zase ty poměry jsou mnohonásobně horší. Tudíž těžké stroje bereme momentálně jenom pro toto video mezi přibližně 10 až 80 cestujícími.
Když bychom se měli podívat na to, jaké stroje sem zapadají, tak je to u vrtulníků UH-60, AV-139, MIL-17, CH-53, CH-47. U letounů je to L-410, známé české letadlo, ATR-42 a C-27 je Spartan. Zase, když bychom se měli podívat tady na MIL-17 srovnanou s ATR-kem, tak MIL-17 má maximální počet 27 členů, zatímco ATR má v podstatě 50. Spotřeba 900 litrů na hodinu, u ATR nějakých 850 litrů na hodinu. Výdrž 23 hodiny, výdrž ve vzduchu 9 hodin a dolet u MILu je 500 km a u ATR něco okolo 1150 km jako takový. Zase vidíme, že dolet je v podstatě dvojnásobný, spotřeba je tady poměrně srovnatelná, ale výdrž ve vzduchu je naprosto neporovnatelná. Z toho vidíme, že opravdu vrtulník má mnohem větší spotřebu paliva na 1 hodinu letu než letadlo jako takové. Samozřejmě to z principu letu jako takového. Když bychom si ty vrtulníky měli nějakým způsobem sumarizovat, tak spotřeba vrtulníků se pohybuje od 40 litrů na hodinu až přibližně do 1200 litrů na hodinu. Výdrž ve vzduchu se pohybuje mezi 2 až 5 hodinami a dolet se pohybuje mezi 400 až 1200 km. Všechny parametry jsou jenom pro daný typ letounu s daným typem motoru, zase bez nějakých větších konkrétností. Zase, když bychom si to měli sumarizovat, tak vidíme nebo viděli jsme, že vrtulník ve všech parametrech oproti letounu zaostává, tudíž jeho provoz je logicky méně ekonomický než u letadla, nebo respektive u letounu. Proč tedy vrtulník používáme? No tak je to vlastně kvůli tomu, že vrtulník může startovat a přistávat kolmo, což znamená vertikálně. Nemusíme k tomu mít žádnou dlouhou přistávací a startovací runway, která má od nějakých, řekněme, 800 metrů po nějaký zhruba 2,5–3 km, což jsou strašně velké plochy. Zatímco vrtulník opravdu jemu stačí, řekněme, zhruba nějaký plác o průměru 5 až 20 metrů a to nám úplně stačí, tudíž kolmý start, kolmé přistání. No a proč je spotřeba vrtulníků proti letounu tak vysoká? No zase důvodem je princip letu. Princip letu u letadla máme rychlost, máme dopřednou rychlost, máme stlak vyvozovaný křídlem, které se nepohybuje. Zatímco u vrtulníku máme takzvané rotující křídlo nebo rotor, který musíme nějakým způsobem roztáčet. Musíme u něho udržovat konstantní otáčky, musí být spolehlivý. No a to samozřejmě má vyšší spotřebu než letoun jako takový. Tudíž, co si z toho odnést, vrtulník je méně ekonomický oproti letounu, zase výhoda je kolmý start, kolmé přistání a zároveň ho můžeme používat v podstatě pro osobní dopravu na kratší vzdálenosti, pro rychlou záchranu osob z méně přístupných míst ale zejména pro jejich rychlou přepravu jako takovou. Já vám děkuji za pozornost. Doufám, že se uvidíme nebo uslyšíme opět u nějakého dalšího leteckého videa. Nashledanou.